Hostem klubu Rádia Junior ve vesmírném týdnu bude jediný československý kosmonaut a jediný člověk, který mluví česky a byl ve vesmíru. Vladimír Hremek. Dobrý den. Dobrý den. Tak Vladimíre, já bych se chtěla zeptat, jakou dobu jste strávil ve vesmíru? Naše posádka strávila 8 dní ve vesmíru od 2. do 10. března roku 1978. Jenom pro připomínku, kosmická loď se jmenovala Sojuz 28 a stanice, na které jsme působili o den méně, 7 dnů, pracovní jako týden, tak se jmenovala Sojuz 6 a velitelem lodi kosmické byl Alexej Gubarev. Strávili jste tam více než týden. Co vlastně člověk na kosmické lodi dělá? No, samozřejmě je stanoven určitý program, který se dlouho předtím připravuje. My jsme takovýto program také měli, který se stává samozřejmě z řady servisních úkonů, protože se musíte starat jako také sami o sebe, o systémy té stanice, minimálně kontrolovat, prověřovat a také musíte jíst a starat se o hygienu. A pak jsou vědecké nebo vědecko-technické experimenty, se tomu říkalo, to je něco jako pokusy nebo práce, které bylo zaplánováno provést. A my jsme měli z několika oblastí kosmické fyziky, kosmické biologie, měli jsme také z lékařství nějaké experimenty. Možná, že si ne úplně všechno okamžitě připomenu, ale z dnešního pohledu se to možná zdá jako málo, ale to už je také víc než 40 let. A samozřejmě v tu dobu to bylo jako samou sebou bezvadně a byla to příležitost, nebo jedna z velkých příležitostí pro československou vědu a vůbec pro společnost vědecko-technickou a tak dále. Takže jste tam pracovali? Pracovali, ano. Uhum. A vy jste mluvil i o hygieně a o starání se sama o sebe. Ano. Jak si člověk v raketě čistí zuby ve stavu bez tíže? No v podstatě stejně, téměř stejně jako na Zemi. Tam byl v naší době, to byl nepatrný rozdíl mezi krátkodobým letem, mezi který se počítal náš, a mezi dlouhodobým letem. Pro krátkodobý let, tehdy jsme byli všichni zdraví a zdraví zuby víceméně, tak nám jako stačili, měli jsme jen takový jakoby ubrousky speciální, řekněme něco jako podobná látka, nebyla úplně hladká, něco jako Manchester nebo Samet, to znamená, bylo taková jako jemně vlasatá, tak s tím se ty zuby čistily. A samou sebou jako mělo by se po každém jídle a víceméně ještě také žvíkačky podpůrné. A ti, co tam byli delší dobu, tak měli zubní kartáčky, které byly speciálně napuštěny, řekněme, roztokem nebo směsí, která se uvolňovala ve styku se slinama a také trochu si brali vodu do úst a čistili si to normálně kartáčkem, akorát to samozřejmě z pouky místo vyplivovali. No. Kdyby to vyplivli, tak co by se stalo? Mohli, když by to vyplivli do ubrousku, který by to jako do sebe vsákl, tak by se nic nedělo, a když by to plivli ven, tak by to volně poletovalo, to se jakoby nedá. Když jsme u toho čištění zubů, co jste tam jedli? A co vám nejvíc chutnalo? V té době převažovala, řekněme, na 99% strava konzervovaná. Byly k dispozici tuby, konzervy, různě upravené potraviny v jiných obalech, třeba polyetylenových nebo igelitových, jak se říká. A samozřejmě, že byla uspořádána tak, pochopitelně s nejlepšími jaksi úmysly a poznatky, aby tam bylo všechno, co člověk potřebuje podle tehdejších představ vědeckých. A jídelníček byl v tu naši dobu už tak bohatý, že to vystačilo zhruba na těch 7 dní, respektive každý 7. den byl jako první. No a já vždycky říkám, že to je samozřejmě na Zemi, ale když udělá do té doby, když udělala maminka guláš v pondělí a pak ho udělala příští sobotu, tak to byl po každý trošku jiný guláš, že jo? Jednou tam dala trochu víc liny, trošku to, kdežto tam, když byl guláš, tak to byla jedna velká várka, která se udělala do stovek konzerv a z těch se bralo na to, že byl jeden na ten samý jakoby guláš, samozřejmě zakonzervovaný. Holky a kluci, poslechněte si celé naše povídání, dozvíte se daleko víc.